Slíbil jsem Karle, že zemřu do konce prázdnin, aby stihla škola. Sebou musím hodit. Tak já jdu. Proč se mnou vlastně chceš? Na co to potřebuješ vědět? Jen tak. Chtěla se poznat, tak teď to máš. No jenom, že to jsem netušila, co je zač, nikdy si o něm nemluvil. Tak teď aspoň víš proč. Prostě se už 20 let snažím zbavit jednoho chlapa. A? Takže spolu máte takový malý tajemstvíčko, co? Já už vás mám první zuby. Tady je ti druhý krávy. Dokud je tady, tak se může změnit, ne? Umřeš? Myslíš? Babička to říkala. Všichni umřeme. Já nikdy neumřu. Něco ti řeknu.